تمام ده 100 تاني. بتاع مصر اشو جيم بلاي غير ما فادنا ما فادنا انا بس لسه مسكونش وبغيت كامبانيا جو بدي مات سو ناس سو ناس تو بشي بلا jen tak prorost 1938. Vynikající. Jo, skvělý šéfe. A to je jen ochutnávka. Mám celou zásilku kamerunských kousků, kterou ale celníci zabavili. A vy, hoši, mi ji vyzvednete. To máme jako krást doutníky? Něco se ti nelíbí? Za kvalitní kuřivo nám zákazníci v nočních klubech královsky zaplatí. Ale i tak mi to přijde, nevím, druhořady. Věděl jsem, že tobě to myslí. Nic ti neuteče. Druhořadost je přesně ono. Tak to má aspoň vypadat. Toutníky jsou jen zástěrka pro dodávku. Pašované diamanty jsou schované v bednách a federálové je neobjevili. To krademe diamanty od federálů? Žádný strach. Podrobnosti už jsem probral tady se samem. Zasvětí vás. Já teď musím za starostou do jeho oblíbeného pánského klubu. Domluvte se, jak to uděláte, ale ty doutníky chci mít tady, než někdo objeví, co v nich skutečně je. Je to jasné? Jasný, šéfe. Výborně. A nevypijte mi všechno dobré pití. Ty jsi o tom věděl? Včera jsme to se šéfem řešili. A máme plán. Neříkám, že dokonalej, ale smrt nám snad nehrozí. Doufám. Máme uvnitř nějakou krysu? Ne. Jsme na to sami. A bude to drsný. Ty doutníky jsou v bednách, v přístavu. Do hajzlu. Tam se to bude hemžit hlídačema. Jo, násilí nám nepomůže. Musíme na to chytře. Takže ukradneme náklaďák celníků a vklouzneme tam. Kriste, pane, a toho chudáka řidiče zabijem? Ne, jen ho vystrašíme. Potřebujeme jen jeho papíry. Přesně tak. Aspoň nemusíme ještě uklízet mrtvolu. Pojďte. Snad u doků narazíme na nějaký náklaďák celníků. Dobrý, Tome. Jo, jen se tomu snažím přijít na klub. Nemáš proč. Šéf po nás chce práci a my ji odvedeme. Prostě mi to přijde zbytečně riskantní. I kdyby kvůli diamantům. Jestli nás chytnou, bude to na kolik let. Tak se prostě nesmíme nechat chytit. Ne? Jo. Výbavu na dnešní akci jsem zašel kousek od přístavu. Jestli chcete něco speciálního, zajděte za vinným. Já chci akorát panáka. Pro Kristovy rány, Pauli, aspoň jednou to za vinným ani nemusíme. Prosím. Tak. Sedni sami a já jedem. O, zelenou káru, on to teda, Nechceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraje s tím kvérem. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně? Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, hovada. Vy dva, Idon, si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Napadlo mě udělat spořitelnu v centru.
chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Vždyť teď okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracenej pitomče. Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí. Tak mu to neřeknem. Ty chceš Dona obejít, snad ne? Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu. Aspoň to ti dlužím. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morela. A za to žádný lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi nákladák celníku a vyzvedni nás. S Paulím zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Já jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Jsem v pohodě. Oda jazz. Vedevě dělní svou čtvrť. Nějaké autíčko? Tady asi očividně ne. OK. Je to třeba tudy. A tady něco je. Zase jsem... To bylo v oknu, nevadí. Že ty velké úlet. Prý, se nějaké ceníku se samým Paulím. Za samým Paulím. A co? Já? Absolutně nic, jenom jedu prostě do... Prostě k celníkům. Tamhle, Tome. Kde mám uniformu? Víc jich nemáme. A v kabině je stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. A
Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v řízení. O to se neboj. Vím, kdy co vystrkovat. To určitě říkáš každý holce. No tak. Hej, ty vole, počkej! Jdeme! No jo, Kriste, pane. Máš tam vzadu pohodlí, Tome? Naprosto. Tak jaký je plán, až se tam dostanem? No nevím, prostě najdeme ty z Kamerunu nebo z nějaký jiný zítě. Prostě ty doutníky. A víte, jak je to tam velký? Klidek, teď v noci tam bude pusto. Budem to mít celý pro sebe. OK. Máte papíry? No jo, sakra. Píte, máš ty papíry? V palubce. Co to bylo? Co bylo? Cože? Tady to je. Tak fajn, jeďte. Ale dneska je rušno, tak jestli vůbec najdete flek. V pohodě, nějaký najdeme. Problém. Slyšíte to? Je tu lidi jak srače. To zvládneme. Jen budeme muset improvizovat. Já nejsem žádný improvizátor, Samé. To přece víš. Ne, ty rovnou akce. A co bys improvizoval? Kde se couráte? Tohle zboží musí být do rána nachystaný. Jo, omlouvám se, nemohli jsme najít papíry. Ale už je máme. Tak nám ukaž, co máme dělat. Jsme noví. Noví jsme tu všichni. My ostatní ale víme, v kolik se chodí do práce. Pojďte za mnou. Jasně. Tak fajn, Tome, je to na tobě. Vlez do skladiště a zjisti, ve který bedně jsou ty diamanty. OK. A všechno tady mají záznamy. Tak se jim v nich prohrabi. Hledáš kamerunský doutníky, co dorazili na lodi jménem Bohemia. Ta připlula v úterý 23. Bohemia. Jasný? Jo. Nenech se zahlídnout, ani chytit, a přijď, až budeš hotovej. Mhm. O, oh boje. Dneska je to na hovno. To není na hovno. Najdi cestu, jasně. Dostaň se do budovy s dovozivým držením. Střeba povede ke zkušení poplatu. Generálové dneska makají přes čas. To i jehlu v kupce hoven bych našel z nás. Hledáme prostě cokoliv nezvyklýho. Nemáme šanci všechny ty bedny prohledat. Ani vidím cestu asi tamhle tady. Tak jsem ho trochu uklidil. Vítali jsem ze skladu krabice s doutníkem. Mám taky pocit, že to, co hledáme, bude schované pevně s komendantským zbožím zabavným nad Bohemy. Až přijdeš, zajdi do skladu a skontroluj zbylé krabice. Uvidíme se ráno, hodně štěstí. A hele, tohle bodne. Asi určitě. No tak chlapi, pohněte s tím trochu. Jakmile skončíme s těma malejma bednama, vrhneme se na ty velký vedle. Prachy platí federálové dobrý, ale jinak jsou to hovada. Nic není. OK. Jdeš. Tak. OK.
Zase Empire Baedrin. Rum nezdanění, schodiště A1. Tenelý nás neznámý stroj, schodiště P2. Dobujeme doutníky nezdaněné, schodiště D2. Ok, je D2. Zajímavý. Asi nějaký zbytečný papíry? Tohle mi je k ničemu. Na euro agentní rozkazy B. Dozvěděli jsme se, že v konfigurační celním skladu v Hlozavu nachází neznámý kontraband vysoké hodnoty. Je zbytné, aby jste okamžitě pohledali, že veškeré konfiskované zboží. Času je málo. Pokud se ilegální materiál nepodrží najít, mohlo by to způsobit neúspěch soudních procesů z The Empire Bay. Detektiv Joseph Grew. Tak. A, Tommaso Moretti. Nic. Je, takže jdeme pomalu dolů. No, patrně. Nechoď se. OK. Pojď, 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 pojď. Hlavně chvílečku, hlavně chvílečku. Okay. Jdeme do dalšího patra. Sakra, je to tu obrovský. Tak fajn, chlapi, proberte všechny bedny, pak je začneme otvírat. Vždyť jich jsou stovky. Tak to máš štěstí, můžeš je prohledávat celou noc. Loď vozidlo, kde budeme já. Náklad doutníky a tabakové výrobky, původní místo určení Atlantic Import Export, co Holbrook. Důvod ke konfiskaci. Prezření zpráce přístavu. Nezdaněné zboží datum přijezdu 23. září 1938. Oblast skladiště D2. A hele, tohle bodne. Je tu Hafec.
Bez vám nejsou divný, vidíte ty dveře. Jde to asi dolů. Ty vy se střílet tak nepravidelně. Pojď, pojď. Žádný doutníky, žádný diamant. Jo, to je napínavý jak šandy. Tam máme další. A ty čekáš na co? Takže tam máme další. Vidíme, kde to bude. Je taky nic. Tady nic. Okay. Zas neškodně do pár bruců. Pořád leda hovno. Nechodí nade mnou. Tři bedny. Tyve, to je tohle toto. Přece tu musí něco být. Tak to každopádně, ale kde? Na dvě bedny. Tři. Nikdo není.
taky nic. Tady nic. Děláte úlet. Co tady? Ale ne, tohle snad ne. Kdyby poslední. Mám je. Yes. Okay. Tak tady je. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Do hajzlu. Slyšíte to? Tak fajn, Tome. Takže problém. Jedem, jedem! Sakra, Tome, tady je to fakt nepohodlný. Skrz bránu. Kompání ve skladišti celní zprávy. Podezřelý ujíždí wow. V nákladáku celníku. Chci mít okamžitě všude zátarasy. Teď už budou na cestě, cajti! Celýho města. Takže by to chtělo zmizet. Šlápni na to, Tome. Silnice je zavřená. Najdi jinou cestu. Jestli nás někdo uvidí, začne peklo. A kudy jinudy bych měl jako jet? Se pohybuje. Já už to vidím. Rozumím tak zkrátko. Zkrátka je tady, půjdeme rovně. Tady tím mostem bychom mohli, nebo co tady bude. Uvidíme, jak to bude. Další stanoviště! Vezmi to oklikou, Tome! Uvidíme, zařídíme se. Tam ještě jedna a dva. Kolik cajtů na to poslali? Musíme to vzít jinudy. Kde ten domů? Kde to? Za tohle si daná federálové smrtnou. Opět. Jejda. Myslím, že jsme jim ujeli. Jo, ráda. Doufejme. Co jsi tam v tom skladišti dělal? Už jsme mysleli, že to vzdáme. Bylo to jak v bludišti. Věřte, no. Že jsem to našel. Příště musíme na něco podobného, s lepším plánem. Zajistit si informace.
S lepším plánem? Takhle si řídil i jako troškář? Jde. Takže k věci. S lepším plánem? Zboží snad máme, ne? To jo, ale příště. Příště co? Necháme tě to celý schválit, protože na tyhle věci ty jsi machr? Kurva, chlapi, zavřete klapačky. Musíme rozkladiště dojet bez trejtů za prdelí. To jo, no. Diamanty máme, šéf bude mít radost. To jediný je teď podstatný. Aby se mi zaplatilo to dnešní vláčení, Beden, museli by ty kameny být velký jako moje koule. Petr. To je stejně ty lidi, kteří jsou nejlepší na té hře. Ty lidi nemají jako žádnou chybu prostě. Prostě tady otáčí takhle dementně vždycky. Nechápu. To jede pomalu. Juliana Bridge. Pohoda. Už bude jenom kousíček, ne? Vidím, že netroubil ten borec. Nejde. Takže už nekecáte, hoši. To nějak domluvilo, ne? Jsem čekal, že budete něco kecat. Nevím, oni se vždycky tak dementě zastaví, to svět nevěděl. Tohle ten si zatroubí, v pohodě. Jo, už jsme skoro u skladu. To co je? Se, ale mi to je jedno. Tak. Tak jsme tu? Hej, Pauli! Jsi v pořádku? Jo. Jo, ale pár těch bedených rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. To nevypadá moc dobře. Don bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Pane bože. To je Fed. Jseš si jistý? Jo. Jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Jde sem Don. Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božsko. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo. Budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle. Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo.
Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se. Zatraceně. Už to má plnou prdel, Tome. Kdyby nás tím háčkem chytli, tak v oba schyně v lochu. Jo, ale co s tím naděláš? To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Co je to za banku? Grand Imperial. Na hranici North Parku a centra. Jo, tam jsem byl. Kdysi dávno. Ochranka se do ničeho nepustí. Snadno se dostaneme pryč. Za přepážkou nikdo nebude klást odpor. Sám to ale nedám. No jo. Já s Donem ve Fetu fakt nepojedu. Obzvlášť, když nás chce obejít. A... Prost, tak vlastně nevím. Já to vidím. Nechci zažít, co tenkrát na té ulici. Mě zajímavý. Chudák holka. Hořila mi před očima, protože se jenom blbě připletla do cesty. Byla prostě v blbou chvíli na blbém místě. Skurvená smůla. Jenže tahle smůla se na nás lepí. Říkám ti, Tome, tohle je dokonalý. Neříkal bych ti o tom, kdybych nevěřil, že tohle je naše výhra. To se uvidí. Nic ti neslibuju, dokud neuvidím co a jak. Kdyby nás zabásli, Sára se mnou končí. To je ono. Tak Sára. Bylo hodně divný. Musíš se starat o rodinu. To chápu. Ale pomysli, co by jim to přineslo. Bacha, kámo. Vstupuješ na neprobádaný území. Já nevím, jaký to je vracet se domů za ženou a dětskem. Ale právě proto to dělám. Kdo si mě tak může vzít? Skoro ve 40 se sbírkou hoven v trestním rejstříku. Ale když tohle vyjde, třeba to bude stačit, abych se usadil. Kdo ví? Ty nejsi na rodinný život, Pauli. Do půl roku by si prohnal z nudy kulku hlavou. Pane bože, jak já bych to nejradši zabalil. Půl roku jenom sedíme, mastíme karty a děláme kraviny a já pěkně zlenivím. Pak se všechno podělá a musím to rozhýbat, jinak jsem mrtvý. Snažím se udržet při vědomí, když nám Don Postý vypravuje o starých dobrých časech. A druhý den mi kolem hlavy lítají kulky a to je velký mazec. A já se snažím nenasrat si do kalhot. Už mě to kurva nebaví, Tome. Zkusíme něco velkýho. Vím, že je to iluze. I to poslední hovno mezi gangstry sní o poslední velký akci. Ale kdyby to vyšlo, mohl bych si třeba otevřít malou pizzerii nebo tak něco, chápeš? Jasně. Ale jestli do toho půjdem, nejdřív počkáme, než se všechno sklidní. Takže už se záčkoval. Možná. Tak jo, jen takhle radost byla hotová, takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil, můžete olejkat za všechny další zemi se své přátelé a já vám nechvás do prvního příště.